Scéna, kdy chodíme okolo stolu. Tahle fotka hezky zachycuje, jak se Natálie, mladá holka, která za mnou přišla na návštěvu, dívá na mě, starého muže, který se stydí, návštěvu přijímá, ale je velice opatrný. Ona si mě prohlíží a jediný, co je z ní vidět, je, že je velice veselá, ničeho se nebojí, nestydí se za to, že si mě prohlíží, je si samozřejmě vědomá toho, že to vnímám. Naopak já se dívám tam někam dozadu do rohu, snažím se tvářit spíš, že neexistuju, snažím se vymýšlet, co jí říct, jak jí vysvětlit, v jaký jsem situaci, což mi zabírá jako dost mozkového prostoru, takže se nemůžu soustředit ještě na to, abych se snad na ní díval. Takže tam tenhle ten kontrast, kdy já se vlastně všeho bojím, jsem velice opatrný a ona je hrozně hodná a jednoduchá a v pohodě. A takhle si tam chodíme chvilku okolo stolu a dál se náš vztah zbližuje.